A nyní tedy prosím, aby nám představil petici zpravodaj výboru pro vzdělávání, vědu, kulturu, lidská práva, petice Ladislav Chlupáč. Prosím, pane zpravodaji, máte slovo. Vážený pane předsedo, zástupci petentů, kolegyně, kolegové. Petice za obnovení legislativní ochrany lidského života od početí, senátní tisk číslo 107, byla do kanceláře Senátu doručena 24.5.2023. Výbor pro vzdělávání, vědu, kulturu, lidská práva a petice se s obsahem doručené petice seznámil na svém jednání dne 20. června 2023 a následně ji projednal na 14. schůzi 1. listopadu 2023. Ve svém usnesení ze dne 20. 6.23 požádal o stanoviska ústavně právní výbor, výbor pro zdravotnictví a výbor pro sociální politiku. Byla to vesměs odborná stanoviska a já tímto velice děkuji všem výborům, které se zodpovědně ujali této úlohy. Na základě všech usnesení ze všech jmenovaných výborů, včetně výboru pro vzdělávání, vědu, kulturu, lidská práva a petice, považuji výstup z této petice za negativní zásah do práva žen s mnoha sociálními a zdravotními dopady. Předpokládám, že tyto konkrétní body budou obsaženy ve výstupu za jednotlivé výbory. A nyní k usnesení k této petici. Po úvodním slovu předsedy výboru Jiřího Růžičku, zpravodajské zprávě místopředsedy výboru Ladislava Chlupáče a po rozpravě zaprvé oznamuje výbor organizačního výboru Senátu, že šetření ve věci petice bylo ukončeno. Za druhé doporučuje Senátu na základě seznámení a projednání petice číslo 6/23, petice za obnovení legislativní ochrany lidského života od početí, senátní tisk číslo 107 a s přihlednutím ke stanoviskům jmenovaných výborů přijmout návrh usnesení, který je přílohou 1 tohoto materiálu, konkrétně římská 1, Senát bere na vědomí petici číslo 6/23 obsaženou v senátním tisku číslo 107. Za druhé konstatuje, že petice číslo 6/23, petice za obnovení legislativní ochrany lidského života od početí, je nedůvodná. Jako příloha číslo 2 je zde přehled osob, které už zde jmenoval pan předseda. Nebudu tudíž opakovat to, co tady zaznělo. A jenom k tomu poděkování všem výborům chci říci, že všechny výbory se jednotně shodly na výsledném stanovisku a za druhé, že bylo avizováno doprovodné usnesení ještě kolegyní Kovářovou. Děkuji za pozornost. Já také děkuji a petici se dále zabývali ústavně právní výbor, výbor pro zdravotnictví a výbor pro sociální politiku. A já se ptám, zase přejí zpravodajové jednotlivých výborů vystoupit. První kývání vidím, takže za ústavně právní výbor prosím paní zpravodajku Danielu Kovářovou. Prosím, paní senátorko, prosím, paní zpravodajko, máte slovo.
Ústavně právní výbor se touto peticí zabýval na svém zasedání 11. října letošního roku a náš závěr zní maličko jinak. My jsme dospěli k závěru, že byť možná jednací řád doporučuje jasné buď optimistické nebo negativní, tedy buď pozitivní nebo negativní stanovisko, tak naše usnesení zní jinak. My jsme schválili doprovodné stanovisko, které navrhuji, aby Senát schválil jako doprovodné stanovisko, a poprosila jsem kancelář, aby vám ho právě teď roznesla na stoli a v podrobné diskusi nebo v té další diskusi, pokud bude otevřena, tak se ještě podrobněji vyjádřím k tomu, k obsahu toho stanoviska. Takže náš závěr zní, za prvé schvalujeme stanovisko k petici, za druhé ústavně právní výbor určil mě zpravodajkou a za třetí pověřil předsedu výboru Tomáše Goláně, aby s tímto stanoviskem seznámil předsedu Senátu. Já vám děkuji, paní zpravodajko. Dalším se zeptám, jestli si přeje vystoupit pan zpravodaj. Ano, pro výboru pro zdravotnictví Ondřej Šimetka. Přeje, prosím, pane senátore. Dobrý den všem, vážený pane předsedo, vážené senátorky, senátoři. Výbor pro zdravotnictví Senátu parlamentu České republiky se peticí zabýval na své schůzi konané 1. srpna 2023 a přijal k ní toto usnesení. Za prvé, schvaluje stanovisko k petici za obnovení legislativní ochrany lidského života od početí, které je přílohou tohoto usnesení, já vás s ním následně seznámím. Za druhé, odmítá petici za obnovení legislativní ochrany lidského života od početí. A za třetí, pověřuje předsedu výboru Romana Krause, aby s tímto usnesením seznámil předsedu výboru pro vzdělávání, vědu, kultury, lidská práva a petice a předsedu Senátu parlamentu České republiky. Nyní mi dovolte, abych vás seznámil s některými body ze stanoviska, které jsme k petici přijali. Petiční výbor a občané, kteří petici podepsali, navrhují obnovení legislativní ochrany lidského života od početí a navrhují úpravu článku 6 odstavec 1 do znění každý má právo na život od početí do přirozené smrti. Otázka práva na život od početí do přirozené smrti je úzce spojená s otázkou, kdy vlastně začíná život. A vyřešení této otázky zdaleka nesouvisí pouze s etickým aspektem potratu, ale i s problematikou reprodukční medicíny, s využitím embryí k lékařským a nelékařským účelům a mnoha dalšími tématy. Zabývají se touto otázkou lidé vlastně od nepaměti, nicméně nový impuls do této diskuse přinesl technologický pokrok, technická vyspělost a s tím související možnosti zásahu do lidské reprodukce. Tou problematikou se zabývají biologové, lékaři, filozofové, psychologové, teologové, právníci, politici, představitelé různých oborů se snaží najít nějaké konsensuální stanovisko, což samozřejmě není možné, neboť každý takový názor je podbarven přesvědčením konkrétní osoby. Je důležité si položit otázku, co si vlastně přejeme chránit a co si představujeme pod pojmem život, zda samotnou tělesnou schránku, nebo jedince se schopností vědomí, to znamená se smyslovým si uvědomováním těla, sebe sama a světa, anebo zda si pod tím představujeme třeba pouze buňky, které nesou v sobě potenciál života, jako jsou spermie a vajíčka. Vědomí, to znamená uvědomění si těla, sebe sama a světa, je schopnost, která není přítomná od okamžiku splynutí pohlavních buněk, ale vyvíjí se v částečné míře u plodů na základě nejnovějších vědeckých poznatků přibližně až kolem 22. a 24. týdne těhotenství. Žádat právo na život ve smyslu ochrany od početí znamená nevidět kategorický rozdíl mezi pohlavními buňkami, zygotami, další vývojovým stádiem plodu, narozeným dítětem a vyspělým jedincem. Pokud by bylo přistoupeno na argumentaci, že ukončení těhotenství v časném stádiu je totožné se zabitím narozeného dítěte, mohlo by to v praxi znamenat, že ženy, které se rozhodnou pro potrat, budou souzeny za zabití z nedbalosti, že použití hormonálních preparátů, které znemožňují zahnízdění oplozeného vajíčka, to je ta morning after pill, je vražda, že chirurgická nebo medikamentózní léčba mimoděložního těhotenství, což je život ohrožující stav, je vražda, a že kliniky, které provozují umělé oplodnění a oplodňují více vajíček, než potřebují, se jejich následným zničením dopouští vraždy a podobně.
Zcela zásadně je nutné odmítnout tvrzení z petice, že od roku 1957, a teď cituji, kdy byl legalizován chirurgický umělý potrat, bylo v českých zemích tímto drastickým způsobem usmrceno téměř 3,3 milionu dětí. To opravdu je nutné zásadně odmítnout, nebo ukončení v těhotenství je v České republice prováděno v souladu s legislativou. V žádném případě se nejedná o vraždu. Několik dalších připomínek k petici. Navrhovaná změna ústavy by vedla ke vzniku mnoha problémů. Jednak by vedla ke zpochybnění svobody rozhodování žen o jejich vlastním těle, tím by se omezila jejich schopnost rozhodovat o svém reprodukčním zdraví, plánování rodiny a dalších životních cestách. Vedla by ke zpochybnění ochrany práv reprodukčního zdraví. Mezinárodní právo uznává práva na reprodukční zdraví žen, včetně přístupu k bezpečným potratům. Omezení těchto práv by bylo v rozporu s mezinárodními standardy a omezením rovného přístupu ke zdravotní péči. Měl by obrovské dopady na zdraví žen. Zákaz potratů nebo omezení jejich dostupnosti nevede k vymýcení potratů. Naopak vede ke zvýšení rizika počtu nebezpečných a nelegálních potratů a statistiky jednoznačně ukazují, že v zemích, kde jsou potraty zakázány nebo přístup k nim je stížený, se zvyšuje počet komplikací a zvyšuje se počet mateřských úmrtí. Proto je důležité zajistit, aby ženy měly přístup k bezpečným a legálním potratům za podpory zdravotnických pracovníků. Mělo by to i své sociální a ekonomické důsledky. Zákaz potratů by měl negativní dopad na sociální a ekonomické aspekty společnosti. Ženy, které nemají možnost podstoupit legální potrat, se často ocitají v obtížných životních situacích a mají omezené možnosti péče o děti. To vede ke zhoršení ekonomické situace, zhoršení životních podmínek a zvýšené zátěž na sociální systém. Je důležité hledat komplexní a vyvážené přístupy ke snižování počtu potratů, které zahrnují další oblasti, jako je podpora sexuálního vzdělávání, dostupnost moderní antikoncepce a podpora plánování rodiny. Snížení dostupnosti potratů či jeho zákaz není systémová změna, která sníží jejich počet. Naopak se zvýší počet žen, které zemřou nebo budou trvale poškozeny po nelegálním potratu. Fyzické, psychické a sociální zdraví ženy má přitom přímý vliv na kvalitu života jejich dětí a celé rodiny. Zákaz potratu má tedy v konečném důsledku negativní dopad na celou společnost, neboť každá žena má právo rozhodovat o svém těle. Zamezovat tedy ženám v přístupu k bezpečným legálním potratům je porušováním řady lidských práv zakotvených v mezinárodním právu. Přijetí této petice by zároveň mělo velké dopady v oblasti kriminalizace potratů. Kriminalizace potratů je vážná věc. Příkladem kriminalizace potratů a jak to vlastně dopadá, mohou být stovky nebo spíše tisíce Polek, které zoufale hledají pomoc v zahraničí, například i v České republice, nebo které podstupují nelegální a nebezpečný potrat mimo zdravotnická zařízení. Kriminalizace potratů neodrazuje ženy od potratů, pouze zvyšuje jejich rizikovost. Ve Spojených státech amerických, ve státech, ve kterých platí zákaz potratů, je třikrát vyšší riziko mateřské úmrtnosti proti státům, které mají liberální přístup. Třikrát vyšší riziko úmrtí matek. Zákaz potratů je spojen s oddalováním potratů a zvýšením jejich rizika. Světová zdravotnická organizace registruje přibližně 22 milionů nebezpečných potratů ročně a přibližně 50 tisíc úmrtí žen v souvislosti s nelegálními potraty. Téměř všechna úmrtí těchto žen se dějí v zemích, kde jsou potraty zakázány. Kriminalizace podněcuje k samoprovádění potratů a k nelegálním potratům. Až 10% všech mateřských úmrtí na světě je právě v důsledku nebezpečných potratů. Tohle je stanovisko, které na svém jednání podpořil zdravotní výbor Senátu parlamentu České republiky. Děkuji. Takže já děkuji a slyšeli jsme teď stanovisko za ústavně právní výbor. Děkuji, pane senátore. A nyní tedy se ještě ptám, jestli chce vystoupit za výbor pro sociální politiku. Nechce vystoupit. Já děkuji a nyní otevírám rozpravu. Na počátku té rozpravy bychom měli dát slovo petentům, a to v pořadí, tak jak bylo
tady teď mě sděleno. První by měla vystupovat paní Mudr Ksenie Preiningerová, pak by měla vystoupit paní Pavla Brázdová a nakonec, až tedy bude závěr rozpravy, bychom dali slovo panu Janu Vránovi. Takže v tuto chvíli bychom dali slovo paní Ksenii Preiningerové, pokud chce vystoupit, a má každý z těchto vystupujících 5 minut na tu svoji tady prezentaci. Takže paní doktorko, máte slovo. Dobrý den, vážení, děkuji za slovo, děkuji za možnost se vystoupit za nenarozené děti. Mám 5 minut, takže budu velmi stručná. Jmenuji se Ksenie Preiningerová, jsem gynekoložka. Mám soukromou ambulanci na malém městě a zároveň částečný úvazek v okresní nemocnici. V oboru gynekologie a porodnictví sloužím více než 30 let. Umělé potraty, tedy přesně jí zabití nenarozeného dítěte v luně matky na žádost matky, nám lékařům nařizuje zákon o takzvaném umělém ukončení těhotenství a dále potratová vyhláška. Přeneseně je to tedy zaměstnavatel, ředitel nemocnice, primář, který v případě neuposlechnutí hrozí výpovědi z práce, případně mladého absolventa vůbec nezaměstná. Osobně jsem odmítla zabíjet nenarozené děti již při nástupu do nemocnice s odůvodněním, že se přece jedná o život nevinného člověka. Bylo mi tenkrát řečeno, že na tuhle práci mají lidi dost. Postupem času ale již vedení nemocnice nepřijímá na oddělení lékaře, který by z důvodu výhrady svědomí odmítl nenarozené dítě na žádost matky zabít. Omlouvám se, že používám obecně známé názvosloví matka, dítě, zabití. Jako odborník bych měla používat výrazy jako těhotná, žena, fetus, embryo, odstranění děložního obsahu. Víte, ale mě už ta dvojakost unavuje. Pokud se matky těší na dítě, od počátku je to miminko, děťátko, já s nimi tuto radost sdílím. Pokud žena dítě nechce, rázem je to samé dítě, jen embryo, zhluk buněk, který musí pryč. Ani po letech si na toto nedokážu zvyknout a dělá se mi z takového dvojího metru zle. V následující několika minutách popíšu, jak se toto takzvané ukončení provádí a povím vám 2 malá svědectví. Představte si, že jste v roli lékaře, jež si zvolil poslání sloužit ženám, pečovat o zdraví žen, matek a jejich dětí. Před zabitím dítěte na žádost matky musíte nejprve ověřit jeho stáří pomocí ultrazvuku, abyste zvolili vhodný způsob provedení potratu. Na obrazovce vidíte plod, jeho tlukoucí srdce, pohyby, hlavu, končetiny. Zhruba do 8. týdne jeho života je ještě dost malý na to, aby byl otcem vývěvou či zabit potratovou tabletou. Od vyššího stádia těhotenství už musí nastoupit kovové chirurgické nástroje. Jakmile pomocí dilatátoru matce dostatečně roztáhnete děložní hrdlo, já bych vám to ukázala, vsunete tam tyto kleště. Nahmatáte kleštěmi pohybující se dítě, uchopíte, silně stisknete a trhavým pohybem směrem ven se vám někdy podaří vytrhnout dítě z matky naraz, většinou pak však po částech. V tomto případě si jednotlivé části jeho tělíčka kladete vedle sebe na tác celkem do podoby dítěte. Mechanicky vizuálně ověříte, že v matce nezůstala žádná část tělíčka dítěte. Následuje kiritáž, neboli vyškrabání, vyčištění dělohy. Vyčištění dělohy od všech zbytků. Ještě 1 minuta, prosím. To vše neříkám proto, abych vás nechutila. Vžijte se do role lékaře, který dělá potrat.
Lékař se v tu chvíli zpronevěřuje svému poslání a místo, aby život zachraňoval, právě ho zabil. Ať už to dělá dobrovolně nebo pod tlakem od okolí, udělá to jednou, po druhé, po desáté a ztrácí své lidství. Postupně se stává vyhořelým cynikem. Nyní dvě krátká svědectví. Vyšetřovala jsem jednu matku, byla ve 13. týdnu. Řekla jsem jí, dítě je v pořádku, můžete mít radost. Ona na to odpověděla, ale já to dítě nechci, půjdu na potrat. Řekla jsem, to nemůžete. Dítě je už velké, 13. týden, to by bylo proti zákonu. Odešla a později jsem se dozvěděla, že si někde zařídila potrat, že jí do papíru zkrátka napsali nepravdivý údaj. Jiná mladá matka chtěla na potrat, znala mě a já jí. Nabídla se mi, že si dítě ráda vezmu, adoptuji, máme dvě vlastní, budeme mít tři. Manžel souhlasil. Stejně šla na potrat, protože jí to zákon jednoduše umožňuje. Je možné nějak ovlivnit myšlení lidí, postavit se onomu mainstreamu a převrátit hodnoty lidí, pomoci matkám, aby své dítě přijímali a ne ho nechali jednoduše v souladu se zákonem zabít? Vinu vidím v potratovém zákoně a výchově společnosti k sobectví a egoismu. Snažně vás prosím, máte jedinečnou příležitost s tím něco udělat. Děkuji za pozornost. Děkuji za dodržení času. A tedy teď jste slyšeli vystoupení prezentaci paní doktorky Ksenie Preiningerové z petičního výboru a nyní další zástupce petičního výboru, paní Pavla Brázdová, má slovo opět 5 minut. Máte slovo, prosím. Děkuji. Vážená paní předsedající, vážené paní senátorky, páni senátoři, dovolte mi říci pár slov, malé svědectví pro vaše rozhodování v petici. Omlouvám se, že nejsem řečník, opravdu jsem zvyklá řečnit jenom doma s dětmi. Jsem více jak 23 let vdaná, matkou 5 dětí, můj prvorozený syn Václav je mentálně postižený. Vašich si neosvojil řeč, myšlením odpovídá úrovni 4letého dítěte. Jeho řeč sice není srozumitelná, mnohé nechápe, ale žije a dokáže projevovat své emoce. Protože to s ním není vůbec jednoduché, tak je pro celou naši rodinu i přesto. Je pro naši celou rodinu velkým obohacením a stále se učíme být k sobě navzájem tolerantní. Když jsem vyslechla vyjádření mladé těhotné ženy, která se právě vrátila z gynekologického vyšetření svého plodu a projevovala nemalou radost nad tím, že její dítě se vyvíjí bez komplikací a u mě to opravdu nebylo jinak. Avšak tato nastávající maminka hned v zápětí dodala, kdyby s ním nebylo cokoliv v pořádku, okamžitě bych šla na potrat. Nikdy bych nedopustila, aby mé dítě prožívalo takovou bolest. V tu chvíli mě zamrazilo. Pomyslela jsem na svého prvorozeného Vašíka. Kdybych smýšlela jako ona, tak Vašík by nebyl mezi námi. Náš Vašík sice neprožije, co jeho zdraví sourozenci, ale neví o tom. Netrápí ho to, tudíž neprožívá zbytečnou bolest. Postižené dítě nerovná se nešťastný člověk. Nešťastný je pouze pohled druhých lidí na takové jedince. Myslím si, že mnoho lidí okolo nás prožívá opravdu více bolesti, nežli on, který je z toho svým omezeným myšlením vlastně osvobozen. Co z toho vyplývá? Jenom jediné, ta maminka by šla na protrat jen proto, aby ona sama nemusela prožívat bolest. Ona sama sobě by to přece neudělala. Musela by totiž pečovat o postižené dítě. Mít postižené dítě však není konec světa, natož konec života. Když chcete naučit takové dítě, co možná nejvíce, je to dřina. Pak přichází také únava, musíte mu být nablízku, mít ho pod neustálým dohledem. Ale pokud mohu mluvit sama za sebe, neměnila bych. Dnes má vaši 22 let a spolu s ním stále tvoříme funkční rodinu, což se nedá říci o mnohých rodinách kolem nás, kde se narodily zdravé děti. O čem to svědčí? O tom, že do dnešní doby se postižené dítě jednoduše nehodí.
Postižené dítě je však také štěstím pro své rodiče, ale pochopí to asi jen ti, kteří to prožívají. Myslím, že kdyby se rodilo více postižených dětí, neznamenalo by to plnější ústavy. Pokud by se rodilo více nechtěných dětí, myslím, že by nezůstaly sirotky. Vždy tady budou rodiny, které rády přijmou dítě navíc, ať zdravé či postižené. Mám za to, že by naše společnost naopak se posunula o krůček dál. Přivezla jsem vám modely, miminek, které s láskou vyrábím, symbolizují právě nenarozené, ty si pak můžete vzít. A prosím vás, nenarození si také zaslouží spatřit světlo světa. No, prosím vás, jako matka, pomozte jim. Dovoluji si vás tady požádat, abyste zvážili navrhované zamítavé usnesení k naší petici. Případně přijali alespoň prohlášení mající za cíl jakýmkoliv způsobem pomoci ještě nenarozeným dětem, jejich matkám, otcům, aby své počaté děti přijímali. Děkuji. Děkuji. Také děkuji. Slyšeli jste prezentaci paní Pavly Brázdové z petičního výboru a nyní jsou dále do debaty přihlášení paní senátorka Daniela Kovářová a za ní se připraví pan senátor Ondřej Šimetka. Máte slovo, paní senátorko. Děkuji. Já jsem byla kanceláří upozorněna, že musím načíst celý text usnesení, jinak o něm potom nebudeme moc hlasovat, takže já vám za chvíli přečtu, jaké usnesení přijal ústavně právní výbor. Než je začnu číst, tak řeknu, je to zvláštní situace. My se tady včera jsme se 3 hodiny jsme debatovali a vystupovali k liniovému zákonu. Dneska jsme hodinu debatovali k tomu, zda budeme moci nebo nebudeme, už je zřejmé, že budeme mít právo oddávat. Jindy debatujeme hodiny o penězích a přitom to nejdůležitější, co máme, je život. Jsme jediná planeta v celém vesmíru, na které život v této podobě vznikl. A mnozí jsme tady díky neplánovanému otěhotnění. Mnozí z nás máme za sebou potraty, mnozí z nás máme za sebou těžká rozhodování o tom, jestli se naše děti narodí nebo nenarodí. Není nic důležitějšího než lidský život. Proto je rozhodování o té petici tak složité a proto nám v ústavně právním výboru připadalo, že nemůžeme jenom tak zamáznout petici prostě proto, že my ženy máme právo rozhodovat o svém těle. Musím to stanovisko načíst, máte je před sebou a vlastně vás se vší pokorou k lidskému životu, o němž jsem slyšela od malička, protože můj tatínek byl ostravský gynekolog, takže jsme celé mé mládí a dospívání debatovali o tom, kdy život končí a kdy začíná a jestli a jak máme právo ho ukončovat. Česká společnost dlouhodobě podporuje stávající právní úpravu, která matce poskytuje absolutní právo rozhodovat o potratu svého dítěte do 12. týdne odpočetí, respektive do 24. týdne odpočetí v případě genetické vady. A to bez účasti otce, který je druhým spolutvůrcem každého života. Absolutní a výlučné právo matky učinit takové rozhodnutí je většinovou společností považováno za pokrokový výdobytek, o který se dnešní ženy nenechají připravit. Zrušení tohoto práva bez náhrady by s největší pravděpodobností přineslo ohrožení životů a zdraví matek, které si donošení a porod svého dítěte nepřejí, nebo jsou přesvědčeny, že si potomka nemohou dovolit. Odskok bokem. Minulý týden jsme ve sněmovně, nebo já jsem se ve sněmovně zúčastnila konference k náhradnímu mateřství a i to je další téma a vidíme spoustu rodičů, kteří využívají náhradního mateřství právě proto, že otěhotnět nemohou.
A tento týden na půdě podvýboru pro rodinu vystupovali studentky, petenti a navrhovatelé, kteří požadovali, aby byla lepší ochrana studentů, kteří neplánovaně otěhotní a čekají dítě. To znamená, nejsou to záležitosti, které bychom tady běžně neřešili. A jenom chci říct, že a proto vlastně navrhuje ústavně právní výbor tenhle, toto usnesení, že ta záležitost není jednoduchá a zjednodušit si na to, že řekneme ano, petici podpoříme, nebo ne, petici zamázneme, je prostě zjednodušení, které v té složitosti života si nemůžeme dovolit. Zpět k tomu textu usnesení. Změna stávajícího právního i reálného stavu, požadovaná peticí se 14 tisícimi petenty, nemá, dodávám s velkou lítostí, ale musím, žiju, stojím nohama na zemi, paní, takže musím říct, že nemá. Jenom prosím, abyste opravdu přečetla, aby to bylo jasné. Rozumím, nemá to za současné situace žádnou naději na prosazení, a to bez ohledu na všechny paradoxy, které jsou s touto citlivou materií spojeny. Tedy navzdory nerovnoprávnému postavení muže, který dítě počal, navzdory vymírání české populace a evropské civilizace, problémům s porodností i zájmu o náhradní mateřství. Včera jsme tady řešili zákon, který podporuje rodiny. S ohledem na tyto společenské poměry ústavně právní výbor nemůže podpořit petici za obnovení legislativní ochrany života. Nicméně s ohledem na závažnost celé problematiky, kterou je lidský život a jeho ochrana stanovená ústavním zákonem, apeluje na vládu České republiky, aby přijala ekonomická opatření pro podporu nečekaně těhotných žen, které se cítí být nuceny k postoupení potratu z ekonomických a z osobních důvodů a z obavy ze slaďování studia a rodinného života. Dále na Ministerstvo zdravotnictví, aby při připravované rekodifikaci zákona o zdravotních službách minimalizovalo negativní dopady provádění potratů u zahraničních pacientek na české zdravotníky. A konečně na soudy, advokáty, opatrovníky, mediátory, instituce i další společnosti, jejichž doménou je péče o rodiny, i českou veřejnost, aby podporovala dobré vztahy mezi rodiči, jejich vstřícné jednání, komunikaci a přátelskou spolupráci ve věcech týkajících se společných dětí všeho věku s cílem zmírnit situace, v nichž jeden z rodičů rozhoduje o důležitých otázkách dětí bez souhlasu a bez projednání s druhým rodičem. A já na doplnění jenom dodám, když žena nechce být maminkou, tak jí to společnost i české právo dovolí. A když otec nechce být tatínkem, tak se ho na to nikdo neptá. Děkuji a prosím vás o podporu tohoto usnesení. Děkuji, paní senátorko. Já jenom pro jistotu, máte všichni rozdán tenhle materiál, je to z té usnesení z ústavně právního výboru, kde je přílohou usnesení ten text, který jste slyšeli, on byl proložen poznámkami paní senátorky, jistě oprávněnými, nicméně ten text je tak, jak ho máte na tom usnesení. A nyní tedy se hlásí do další debaty rozpravy pan senátor Ondřej Šimetka. Pane senátore, prosím, máte slovo. Ještě jednou dobrý den. Jsem rovněž gynekolog a porodník. Většinu svého profesního života jsem zasvětil, kromě práce v České republice, i práci v zahraničí v rámci programu asi si troufám říct záchrany lidských životů na různých misích OSN a Lékařů bez hranic a tak dále a podílel jsem se na mnoha programech, které vedly ve svém důsledku ke snižování mateřské úmrtnosti na celém světě a pracoval jsem vesměs v zemích, kde potraty nebyly legální. S ženami, které nemají přístup k legálním potratům, se ale potkávám i ve své praxi v České republice, jsou to vesměs občanky Polska. Pane senátore Minku, já prosím v sále o klid, někteří opravdu jsou velmi hlasití,
prosím tedy. Já vám s dovolením popíšu zase své osobní zkušenosti, ale nerad bych, aby byl označen za cynika, který zabíjí nenarozené děti. To si opravdu bych si nepřál a vlastně si to vyprošuji. Metoda, kterou tady ukazovala paní, pardon, to jméno jsem si neuvědomil, je metoda, která se v podstatě už téměř v České republice nepoužívá, neboť drtivá většina ukončení těhotenství se děje pomocí medikamentózní metody, pomocí tabletek, které se užívají v časném stádiu těhotenství a vlastně žádného zásahu do dělohy není potřeba. To jenom na začátek. Při velmi liberálním zákonu k interrupcím v České republice dochází setrvale k poklesu počtu interrupcí, a to dramaticky. Dramaticky, z nějakých 150 tisíc před rokem 1989 za rok, což je šokující číslo, až k současným něco málo přes 10 tisíc. A tím nechci říct, že je to malé číslo, je to vysoké číslo a ten pokles je velmi dramatický a souvisí se všemi ostatními opatřeními, které se v této oblasti dějí. A tam patří dostupnost antikoncepce, patří tam důraz na dobré sexuální vzdělávání a souvisí s tím i podpora plánování rodiny ze strany státu. Můžeme se podívat k našim sousedům do Polska, kde jsou interrupce omezeny. Jak to tam vlastně vypadá? Ta agenda totiž je vždycky komplexní. Nikdy to není tak, že by byly zpřísněné podmínky pro potrat a zároveň se velmi podporovaly všechny ty ostatní agendy. Je to přesně naopak. Například Polsko patří k zemím, které má v podstatě nejhorší sexuální vzdělávání. Je tam jeden z nejhorších přístupů k antikoncepci. A jak se to projevuje na demografickém vývoji, vám můžu říct. Polsko má dneska velký problém demografický, fertilita, což znamená průměrný počet dětí na jednu ženu ve fertilním věku je v Polsku přibližně 1,2. A je to způsobené tím, že žena v Polsku má obrovskou nejistotu, co se bude dít, pokud její těhotenství nebude buď chtěné, nebo bude zachycena třeba nějaká závažná vada plodu. To všechno vede polské ženy k tomu, že v mnoha případech odkládají těhotenství a výsledkem je velmi nízká fertilita s velkým demografickým problémem do budoucna. Vzhledem k své praxi v zemích, kde potraty nebyly legální, tak vám asi můžu popsat i drastické metody, jakými se ženy snaží zbavit svých těhotenství. A znovu musím zdůraznit to, že zákazem potratu se potraty nevymítí. Prostě se nevymítí. Zůstanou tam, přesunou se do šedé zóny, přesunou se do nelegální oblasti a v lepším případě ta žena nachází pomoc v zahraničí, což ovšem velmi často vede k tomu, že jí to stojí velké peníze, v chudších zemích to může znamenat velké finanční zatížení těch rodin a vlastně omezení jejich prosperity. V těch zemích, které sousedí s liberálními státy, tak ty ženy prostě přejdou. No prosím, chviličku. Prosím zdravotníka, jestli tady je. Ano, takže pomalu, prosím se, můžeme vrátit do lavic a budeme pokračovat v krátce přerušeném jednání. Dovolte mi, abych krátce dokončil.
možná popsal stručně, skutečně, jakými metodami se ženy snaží zbavit svého těhotenství. Viděl jsem ženy, které si nechávaly zasouvat klacíky do dělohy ve snaze zanést do dělohy infekci, která následně vypudí celé těhotenství. Viděl jsem ženy, které při tomto činu měly poraněnou dělohu, dostaly sepsy a umřely na tuto praktiku. Viděl jsem ženy, které byly předávkovány silnými léky a zemřely v důsledku této otravy, přičemž tyto léky pozřely právě ve snaze zbavit se svého těhotenství. Viděl jsem ženy, které byly shazované se schodů, viděl jsem ženy, které byly kopány do břicha ve snaze zbavit se svého těhotenství a všechno to byly ženy, které toto podstupovaly dobrovolně. Nechtěly být těhotné a neviděly se své situace normální legální východisko, neměly to legální východisko. Je děsivý zážitek mít na operačním stole ženu, která má komplikaci v důsledku nelegálního potratu. Já osobně musím říct, že usnesení, které načetla kolegyně senátorka Kovářová, zásadně odmítám, a to zejména z důvodu toho bodu B a vlastně i bodu C. Ten bod B v podstatě vede k tomu, že stěžuje provádění interrupcí pro Polky v České republice. Polky samozřejmě mají možnost jezdit do Skandinávie, mají možnost jezdit do západní Evropy, nicméně si myslím, že by měly mít tu možnost i provádění potratu v České republice a nesdílím obavu o dopad provádění potratu u zahraničních pacientek na české zdravotníky. Vidím to ze své vlastní praxe, ten dopad není takový, že by české zdravotníky nějakým způsobem drtil. Bod C, by se vlastně s ním dalo i souhlasit, je paradoxní, že paní kolegyně vesměs ve svých vystoupeních vystupuje proti jakékoliv regulaci a proti jakékoliv podpoře státu kohokoliv a nerada vidí nějaké sociální programy, tady se nicméně jako nabádají, aby soudy, advokáti, opatrovníci, mediátory, instituce a další společnosti podporovali dobré vztahy mezi rodiči. To je fajn, s tím jde asi souhlasit, nevím, jak to lze úplně provést, ale budiš. Z důvodu toho bodu B, který stěžuje provádění legálních interrupcí pro cizince, občany Evropské unie v České republice, s tímto stanoviskem zásadně nemohu souhlasit. Děkuji. Děkuji, pane senátore. A nyní s přednostním právem vystoupí pan senátor Jiří Oberfalzer. Paní předsedající, děkuji. Vážení petenti, kolegyně a kolegové, shodou okolností před pár minutami přišla zpráva ČTK. Českou republiku čeká výrazné stárnutí. Do půlky století může počet lidí nad 65 let růst z 2,2 na 3,1 milionu. Přibude hlavně lidí nad 85 let. Předvídá statistický úřad. To je jenom takový příspěvek do té debaty, ale ono to nemá úplně přímou souvislost samozřejmě. Já jsem se přihlásil, protože přece jenom cítím potřebu vyjádřit se k některým výrokům, které v souvislosti s touto tématikou se objevují, zejména v zahraničí, teda musím říct. Když vidím demonstrující ženy v Americe s plakáty máme právo na své tělo, rozhodovat o svém tělo, máme právo na svobodu svého rozhodování, tak mi naskakuje husí kůže, protože to je naprosto dezinterpretace stavu věcí či věci, kterou chtějí řešit. Způsobem, který je na úkor jiné bytosti, to si řekněme. Je to otázka samozřejmě filozofická, morální a také náboženská. Ale já chci říct, že já nesouhlasím s tím, že ještě nenarozený plod, a musím říct skoro v kterémkoliv stádiu, je součástí ženského těla. On se v tom ženském těle vyvíjí. On byl počat a od toho okamžiku už není tím ženským tělem.
také by nebyl počat bez mužské spermie. A tudíž je to zavádějící a je to demagogické tvrdit, že v takové chvíli ta žena rozhoduje o svém těle. Rozhoduje o možných následcích, ano, samozřejmě to, jo. Ale ten plod, který je v její děloze, už vlastně není její tělo. Nebudu tady provádět žádná kázání, kým a komu je předurčen, ale při vědomí toho, že pohlavním stykem může dojít k početí, by zejména si měli tedy muži i ženy uvědomit, že může dojít zkrátka k založení nového života. A takhle přistupovat, s takovou svobodou přistupovat ke svému životu. Svobodu nepočít. Ano. Ale pokud už se to stane, tak prostě to je nějaký stav věcí, který už není zcela v režimu vlastního rozhodování, díváme-li se na to z hlediska morálního, natož tak náboženského. Já vím, že ta řešení jsou složitá, komplikovaná. Možná, že by měla společnost hledat způsob, jak nabídnout daleko větší pomoc těm ženám, které neplánují si své dítě zanechat. Mohla by mít nějaké systémy, kterými by jim pomohla projít až do toho porodu a o dítě se postarat. Víme, že jsou ústavy, kojenecké ústavy a tak dále, je tady pečovatelství a podobně, ale možná, že by mohla společnost hledat přímou podporu těm těhotným matkám, které neplánují si dítě zanechat, aby ho nemuseli připravit o život. Děkuji. Děkuji, pane senátore, a nyní má slovo pan senátor Lumír Kator. Prosím, pane senátore. Děkuji za slovo, milé kolegyně, vážení kolegové, vážení hosté. Já si uvědomuji, že vlastně ta petice svým způsobem patří právě do Senátu, protože toto je místo, kde jsou voleni lidé, kteří mají 40 a více let a většinu z vás jako znám, a tak si uvědomuji, že i ta zkušenost životní přináší každému z nás nějaké zkušenosti. A já jsem tady chtěl jenom jaksi poukázat na to, že jsem se rozhodl, že se zdržím hlasování, protože ta polemika. Já prosím o klid v sále, opravdu vím, že máte důležitá sdělení, ale buď si je říkejte tady ta v předsálí, poměrně, anebo musíte stišit. Děkuji. Ta polemika je poměrně těžká, přitom na druhé straně jednoduchá. Těch 81 senátorů, kteří tady jsou, tak tu zkušenost, jakou si mají, a měli možnost mnohokrát přemýšlet nad těmito otázkami. Takže bych to bral vážně. A stejně tak ale beru vážně i vaše pohnutky a myšlení, které vedlo k této petici, a považuji za velmi důležitou z toho důvodu, že může posouvat to myšlení každého z nás nějakým směrem, a myslím si, že to je důležité, aby na půdě Senátu zaznívaly všechny možné argumenty. Moje profese mě předurčuje k tomu, že taky z hlediska střetu zájmu se zdržím hlasováním, protože skončil jsem nedávno jako primář velkého novorozenského oddělení, včetně těch nejtěžších stavů po 27 letech, takže před tuto otázku člověk byl postavený několika setkrát velmi závažnou otázku a netroufám si tvrdit prostě jednoznačný závěr. Myslím si, že
to, co nám tady říkal pan senátor Šimetka, je velmi závažné. I to, co říkáte, píšete petici, je velmi závažné, takže já svým studentům, už to říkám po druhé během několika týdnů tady, svým studentům říkám, že medicína není černobílá a nedá se tak vnímat, takže ještě jednou já se zdržím hlasování a úplně chápu všechny, kdo tady s kolegu eventuálně nebo kolegy budou a zdrží se hlasování také, tak to úplně chápu, protože na druhé straně to říkám také nahlas tady v tomto okamžiku, ty důvody k tomu, protože po tom, co jsem odmítl, nebo respektive zdržel jsem se hlasování v výboru pro zdravotnictví, tak potom určité množství dopisů, které mi přicházely, tak svědčili o tom, že vlastně lidi mi psali, aniž by si zjistili, kdo jsem, co, jak si mám za sebou, a myslím, že chtěl jsem požádat i tímto způsobem, pokud budete někomu psát jako vinné, ale pokud budou petenti nebo lidé, kteří podporují petici, psát, tak ať si nejdřív zjistí, kdo zatím je a komu píši. Děkuji. Děkuji. Nyní se ptám pana senátora Lásky, nechce přednostní právo, takže slovo má teď paní senátorka Jitka Chalánková. Ano, opatrně. Vážená paní předsedající, vážené dámy, vážení pánové, děkuji vám za pomoc a omlouvám se za krátké přerušení té schůze, ještě že jsem kdysi závodně lyžovala, tak asi tak jsem zvykla nějak padat. Tam schodky jsou dost jedovaté. Je to velmi, velmi vážné téma a věřím, že my všichni, kdo tady jsme, a je dobře, že senátoři jsme starší než 40 let a mnohem také více než 40 let, takže už jsme nějaký život prožili a že nějaké zkušenosti máme, ať už z profese, já jsem dětská lékařka, a nebo ze svého vlastního života. Každý ví a nikomu do svědomí sahat vůbec nikdo nemůže. To téma je natolik těžké, že v podstatě, když se podíváme do listiny základních práv a svobod, že každý život je hoden ochrany před narozením, tak v podstatě lze to chápat od početí. Takže proto si myslím, že vývojem myšlení, klimatu ve společnosti, zodpovědnosti ke svému chování, si myslím, že ta ústava nebrání tomu, aby lidský život byl chráněn od početí. Ukazují nám petenti také na potratový zákon, který je tedy skutečně z doby tedy komunistické nebo socialistické z roku 86 a ten chtějí zrušit. Takže já to tak odděluju, protože tu ústavu může jako listinu základních práv a svobod každý chápat podle svého svědomí a svého také životního vývoje a věřím, že i ti, kteří mají určité radikální a liberální názory, tak během svého života mohou také tyto názory měnit a vyvíjet se k nějakým názorům jiným. Co se týká toho zákona, který je v podstatě technický a lze na něm také pracovat směrem třeba jak v Německu, kde při žádosti umělé přerušení těhotenství ty ženy, pokud se nepletu, tak jsou povinny podstoupit poradenství, což si myslím, že by v tom momentě před tím rozhodnutím bylo velmi vhodné. Také dlouhodobě spolupracuji s Hnutím pro život a myslím si, že jejich aktivity jsou velmi pozitivní. My jsme se tak i domlouvali, už jako je to mnoho let, domlouvali jsme se, aby pomáhali ženám v tom momentě, kdy se rozhodují různými podpůrnými možnostmi a to skutečně dělají. Zrovna teď jsme v podvýboru pro rodinu probrali a s velmi pozitivním tedy ohlasem jsme probrali podanou ruku pomoc legislativní úpravu maminkám, které otěhotněly v době vysokoškolského studia. Tam jsou možnosti, jak jim pomoci právě
právě v tom okamžiku, kdyby se museli rozhodnout, jestli studium nebo to dítě, ale tak, aby mohli skloubit toto rozhodování, se jim umožnilo a usnadnilo, aby jim společnost pomohla. Protože tam vždycky se jedná, oni dělají i také tu kampaň Nesoudíme, pomáháme, a jedná se vždycky o ten moment toho rozhodování, které potom po tom zákroku nelze už nikdy vzít zpět, přestože by ta žena už potom třeba se rozhodla jinak. A to je na tom to nejhorší, to rozhodnutí už nelze vzít zpět, když třeba je to otázka toho momentu, toho určitého tlaku, nějakého bezvýchodného pocitu, že si s tím neporadí. Ono to potom, pokud se dítě narodí, tak ono to potom vždycky nějak dopadne, takže to je jako další věc. Chtěla bych tady prostřednictvím paní předsedající dost, přestože jsem lékařka, dost se ohradit, i když chápu některé třeba postoje pana kolegy Šimetky, který má zkušenosti ze zahraničí, a chápu, že ty zkušenosti mohly být velmi tristní, a v momentě, kdyby mělo docházet například k různým sepsím a tak dál, tak to chápu, že ta situace, ty zážitky jsou tristní. Nicméně na druhou stranu bylo tady spousta, je to asi v tom usnesení toho výboru jako příloha výboru zdravotního, se kterými tedy souhlasit skutečně nemohu. Já myslím, že využívání embryí pro lékařské účely nebo zničení embryí a tak dále jsou věci, které by prostě už jsou za hranou toho, co jako lékařka a vůbec člověk jsem schopna akceptovat. Je vidět, že ten medicínský pohled je určitý, ale ten etický, jestli to nazvat tedy etický, se může skutečně lišit. A je to otázka té životní zkušenosti, možná někdy i takového životního otřesu. Početí je skutečně spojením pohlavních buněk, a to, že by se ničily buňky před početím, tak to asi o tom tady řeč ani nebyla a není to ani součástí té petice. Velice oceňuji odůvodnění, které nám petenti přinesli, protože je velice dobře zpracované a některé ty věci bych skutečně, i já sama jsem o nich uvažovala během toho svého života a se v tom odůvodnění objevují, protože když jsem studovala, tak ta doba už je dávno, že 82 jsem promovala, tak jsme se učili, že o genetice, o prenatální diagnostice byli tam určití lékaři, profesoři dneska tedy, kteří tam stále jsou na té univerzitě, ale za tu dobu se tak změnila ta prenatální diagnostika, že jsem ty lékaře viděla znovu od té jejich pozice asistentů až do té dnešní pozice profesorů, například pro prenatální diagnostiku. A ten jeden konkrétní třeba lékař mě šokoval tím, jak se sám osobně změnil, protože společnost na něho tlačí, protože rodiče si představují, že mají nárok na zdravé dítě. To je něco šokujícího. Nárok na zdravé dítě, a pokud jim ten lékař nezajistí, že se jim narodí zdravé dítě, tak budou žádat umělé přerušení těhotenství, pokud tam bude jenom sebemenší pochybnost nebo nejasnost, tak raději ten lékař pak doporučí umělé přerušení těhotenství i v případě, že to není zcela úplně jasné, že by to dítě poškozené bylo. A tak může skutečně dojít k tomu, že dojde k usmrcení dětí, které by se narodily zcela zdravé. To jsem viděla z té pozice toho lékaře, že se bojí kriminalizace, on sám se bojí, že ho budou, to může postupně nastat, že se sám bojí toho, že budou ti rodiče žalovat, že vlastně jim nedoporučil umělé přerušení těhotenství z toho důvodu, že tam může nastat nějaká genetická porucha. Co se týká té péče o ty polské ženy, tak si myslím, že tam je několik rovin. Jednak Hnutí pro život správně poukazuje, pokud ty ženy mají sociální problémy, tak my jim můžeme pomáhat tedy v té oblasti sociální politiky. To je asi trošku něco jiného než oblasti gynekologie a tedy provádění potratů. Tam nerozhodla legislativa, nicméně ústavní soud tam porovnal soulad
tedy soulad jejich situace s ústavou a v ústavě mají ochranu života až už od toho početí. Takže ženy z Polska jezdí, to určitě pan doktor Šimetka z Ostravy zná, tak asi jezdí do té oblasti. My jsme se snažili už s kolegy z Hnutí pro život zjistit, jak vůbec je to legitimní nebo není legitimní, tak jsme přinesli také novelu s Hnutím pro život, protože stanovisko ministerstva zdravotnictví bylo dvojí, ta vyhláška nebo jejich stanovisko napřed zaznělo v tom smyslu, že pokud polské ženy tady přijedou jenom na tu krátkou dobu a hned zase odjedou po zákroku pryč, tak to lze považovat za trestný čin. Chtěli jsme tomu zabránit, protože z toho důvodu potom z těch zemí, zejména tedy Evropské unie, pokud by došlo i z dalších zemí, tak bychom se stali cílem potratové turistiky, tak ministerstvo už toto stanovisko změnilo, ale otázka, jestli to stanovisko je v souladu s legislativou, já se domnívám, že není. Takže to je další věc, takže ta péče o polské ženy tady v tom případě nevím, jestli nám nějak náleží. Hippokratova přísaha, to jsem tady měla také poznačeno, ta prenatální diagnostika, celková změna ve společnosti. Velice doporučuji si skutečně přečíst to odůvodnění, protože i když jsem studovala, a ještě jsem studovala například ze starších knih, po mém tatínkovi, kdy tam byly různé věci i z oblasti tedy gynekologie a porodnictví, tak každý chápe, že pokud by mělo dojít v souvislosti už třeba s porodem k zničení života ženy, tak tam už musí ten zákrok nějaký být, ale to jsou situace mimořádně medicínsky složité, dneska řešitelné už jinak než v těch dobách, o kterých jsem četla v těchto knihách. Takže se stanoviskem nebo s tou peticí já osobně se přikloním k takovému hlasování, které řekne, že petice je důvodná, protože my vyzýváme, ne, že bychom teď předkládali nějaký teda konkrétní legislativní návrh, ale považuji tedy tuto petici za důvodnou. Děkuji. Musím dát pozor. Děkuji, paní senátorko, a nyní se do debaty přihlásila paní senátorka Hana Kordová-Marvanová a připraví se pan senátor Václav Láska. Máte slovo, paní senátorko. Vážené senátorky, vážení senátoři, já určitě nechci nějak zlehčovat toto téma a všechna ta slova o nutnosti úcty a ochrany lidského života od početí, tak se dají podepsat, ale zároveň, pokud bychom měli plnit nebo naplňovat to, co požaduje ta petice, tak to by byl návrat, nevím, o kolik desítek let, možná 100 let zpátky a dostali bychom se do situace, v jaké jsou třeba polské ženy. Co pak jde požadovat, aby se zrušil zákon, který umožňuje umělé přerušení těhotenství? To bychom chtěli vystavovat české ženy tomu, co se děje v Polsku, kdy tam byly obrovské demonstrace poté, co zemřela žena, které nebyla poskytnuta lékařská pomoc, protože byl ohrožen nejen život jejího dítěte, ale její život. A ta žena zemřela. Prostě toto, co se tady teď otevřelo, tak to přece nemůžeme myslet vážně. Pokud jde o pomoc ženám, které se ocitnou v situaci, že nechtěně otěhotněli, já veškerou tuto pomoc podporuju. A podporuji všechny sociální, humanitární služby. Ale není možno jít krokem zpět. Takže proto rozhodně nepodporuji tuto petici. A také nepodporuji, a proto jsem se přihlásila, usnesení, které předložila paní senátorka Kovářová. Ona ji předložila, načetla ji zde, předložila ji i na ústavně právním výboru. Ústavně právní výbor většinou hlasů to usnesení schválil, ale já jsem proti němu jednoznačně vystoupila, chci to říct i taky tady, z jakého důvodu. Podívejte se přesně na text toho usnesení. Ten text zejména teda, když se podíváte na odstavec 2, který paní senátorka Kovářová
přednesla, tak vlastně říká, že změna toho stávajícího právního stavu, kdy tedy je umožněno umělé přerušení těhotenství zákonem, tak nemá žádnou naději na prosazení z těch společenských důvodů. A to přesto, že jsou zde důležité paradoxy. A potom se na ty paradoxy upozorňuje problém s porodností, vymírání české populace, nerovnoprávném postavení muže, který dítě počal. A ta věta vlastně znamená, že my jsme toho názoru, že by mělo být zrušeno ten zákon o umělém přerušení těhotenství, ale společenská atmosféra je taková, že k tomu nechceme nebo nemůžeme přistoupit. Já se pod tohle nemůžu podepsat, protože já se domnívám, že ten náš zákon umožňuje veškerý postup a že pokud jde o ochranu života dítěte ještě před narozením, tak jsou úplně jiné prostředky, než návrhy na zrušení toho zákona. A naopak zrušení toho zákona, co požadují petenti, by přineslo obrovská lidská neštěstí a jak tady i lékaři říkali, nevedlo by to k omezení potratu, pouze by se to přeneslo do nějaké šedé zóny nebo dokonce do kriminální roviny a ohrožoval by se život jak těch nenarozených dětí, tak žen. A druhý bod, který zde je, a to je úplné otevření Pandořiny skřínky, jsou to takové nevinná slova o tom, že tedy jsou tady paradoxy, kdy je nerovnoprávném postavení muž, který dítě počal a dovozuje se vlastně, z toho vyznívá, že by ten muž měl do toho hovořit tedy od okamžiku početí. Dovedete si to prakticky představit, že by tedy se ženě umožnilo podstoupit umělé přerušení těhotenství, ale v případě, že se partneři na tom nedohodnou, že by se to třeba přeneslo k soudům, jako dneska u soudu probíhají velmi někdy dramatické spory o děti, velmi malé děti, které, kdy se rodiče po rozvodu nebo po rozchodu přou o to, kdo dítě má vychovávat, že by toto probíhalo od okamžiku početí. Rozumím tomu, že muži mohou mít pocit, že to je trošku jako nerovnoprávné. Ta příroda to takhle ale prosím nastavila a brát ženě právo samostatně o tom rozhodnout, to za prvé vůbec není reálné a za druhé nevím, to ještě nikdy v žádné etapě, co si pamatuju, tedy lidské existence nebylo nastolováno. A tady to na stole paní senátorka Kovářová, čili kdybychom to brali vážně, takže by se skutečně rodičovské spory přesunuly od okamžiku početí a staly by se předmětem soudních sporů, stanovisek sociálních pracovnic na OSPODech. To je otevření nesmyslné Pandořiny skřínky a to, co se má řešit přirozeně mezi lidmi, jednáním, citlivě a pomocí lidem, kteří nebo rodinám, které se ocitnou v nouzi, tak přeneseme do právní roviny, zatáhneme do toho soudy. Mimochodem by se pak takové umělé přerušení těhotenství v případě sporu mezi matkou, potenciální matkou, potenciálním otcem, tak by se vůbec nestihlo. Takže prosím, apeluji, abychom nepřijímali usnesení, které přednesla paní senátorka Kovářová, a to nejen z těch důvodů, jak se proti němu postavil pan senátor Šimetka, ale i z těch důvodů, které tady uvádím, aby toto usnesení teda skutečně nebylo jako doprovodné přijímáno. Děkuji. Děkuji, paní senátorko, a nyní prosím pana senátora Václava Lásku, ale moment ještě, protože se hlásí pan předseda, který má vždycky právo vystoupit, ne, prosím. Ne, já se nehlásím, omlouvám se, já se hlásím s faktickou poznámkou, prosím pěkně, zatím žádné usnesení paní senátorkou Kovářovou načteno nebylo. Nebylo, rozumějme tomu, aby jsme to věděli, ona přečetla vyžádané stanovisko ústavně právním výboru. To je všechno, aby jsme tady nežili v nějakém bludu, že potom o něčem nehlasujeme. Zatím nebylo žádné usnesení načteno, jenom to opazuju jako faktickou poznámku, aby jsme si nemysleli, že něco jinak, protože někteří opakují. Děkuju. Děkuji, takže ano, musel by ten proces být trošku jinak označen a nyní tedy má slovo pan senátor Václav Láska. Vážená paní předsedající, kolegyně, kolegové, já děkuju panu předsedovi za tohleto upřesnění, protože já jsem to teďka vnímal, takže skutečně o tomto usnesení budeme hlasovat, že bylo načteno. Pokud tedy načteno nebylo, tak tím se i zkrátí mé vystoupení a nemusím se vymezovat proti něčemu, o čem se nebude hlasovat. Tohle je téma, o kterém by se skutečně dalo mluvit velmi, velmi dlouho a já nechci jít příliš do hloubky.
já k tomu mám dva pohledy, lidský a právnický. Tím, že jsem právník, tak zcela podepisuju to, co tu říkal kolega Šemetka ve své úvodní zprávě. To, co požadují petenti, by udělalo takovou změnu v trestním i v civilním právu, která tu za posledních 50 let nebyla. Úplně by to postavilo na hlavu všechny naše hodnoty, otázku toho, co je trestné, co není trestné. Došlo by možná k nejširší kriminalizaci největšího počtu obyvatel České republiky, co kdy pamatujeme. To bylo opravdu velmi přesné a velmi precizní. Dovolte mi, když tady zástupci petentů vystoupili, tak na ně reagovat, dát jim taky zpětnou vazbu. Protože tohle je téma, kde i záleží na tom, jakým způsobem tu diskuzi vedete. Já jsem velmi pečlivě poslouchal pana kolegu Oberfalzera. V podstatě bych nesouhlasil s ničím, co řekl, ve všem bych mu oponoval, ale bylo by to v rámci diskuze. On je konzervativec, má nějaké názory, které hájí, a já bych mu jako liberál oponoval. A to je diskuze, která je, řekněme, legitimní. I žádoucí. Nikdy neplatí, že nějaké téma zakonzervujeme a nikdy se o něm nesmíme mluvit. No ale pak máte druhý způsob, který tady předvedli zástupci petentů, kteří sem nastoupí a naprosto svévolně označí jiné za vrahy. A to už je způsob diskuze, s kterým já nemůžu souhlasit. Já naprosto chápu, když někdo má k potratům osobní negativní postoj. To je naprosto jeho právo a pro mě to i pochopitelné. A takový člověk má ale spousty způsobů, jak ten svůj osobní postoj vyjádřit. Pokud je lékař, nemusí je provádět ty potraty. Může přispět. Dokonce dokážu pochopit, když někdo bude chtít zachránit nenarozené nechtěné dítě tím, že ho bude chtít adoptovat. To jsou všechny věci, které rozumím. Může aktivně působit v nějakých sociálních pomocích. Ale čemu nerozumím, když svůj vlastní problém se řešit tak, že bude autoritativně zakazovat něco jiným a zasahovat do jejich práv. Tomu nerozumím. A to je neustálý spor v naší společnosti, kdy diskuze o našich názorech, o našich ideologiích je v pořádku do té doby, když než někdo pro svoji ideologii chce zasahovat do života jiných a ovlivňovat něco, co jeho osobně se netýká. Tam je pro mě konec a hranice té diskuze. Děkuji, pane senátore. Než přizvu pana kolegu Fischera, tak prosím informaci, kterou předpokládám, už jste prostřednictvím svých klubů dostali. Schůze bude pokračovat dnes v 17.30. Tím by pravděpodobně nebylo nutné se sejít zítra. Takže si to ještě ověřte se svými kluby, je to dohoda senátních klubů. Takže dokončíme dnes program pokračováním schůze v 17:30. A ještě jedna rychlá poznámka. Paní senátorce Kovářové, jenom aby věděla, že nepředložila návrh usnesení, to formálně musí proběhnout jinak a musí to mít příslušné náležitosti, takže to bereme tak, že nás seznámila s stanoviskem, které bylo přílohou stanoviska ústavně právního výboru. A nyní tedy pan senátor Fischer. Vážený pane předsedající, dámy a pánové, petici, kterou tady dnes projednáváme, musíme vidět ne z hlediska toho, k čemu dneska dojdeme, protože si nedělejme iluzi, my to tady dneska asi nevyřešíme. Ale chci poděkovat za to, že toto vážné téma jsme tady dneska dostali možnost projednávat. To, že je potřeba maminkám a budoucím maminkám, i těm, které třeba se dostali do těhotenství nechtěně, pomáhat a citlivě je doprovázet, na tom se asi shodneme velmi rychle. To dítě, které se má narodit, se nám vlastně do života tak trochu vlamuje, dělá nám čáru přes rozpočet. Sami, kdo jste rodiče, víte, o čem mluvím. A přitom je to zkušenost nebo hodnota nebo skutečnost, bez které by naše společnost neměla perspektivu.
Je to tedy otázka nejenom odpovědnosti pro rodiče v prvé řadě, ale taky pro pedagogy, vychovatele, filozofy. Jedna francouzská filozofka, když se dívá dlouhodobě na ty vývoje demografických křivek v západní společnosti, jmenuje se Chantal Delsol, má hodně dětí, jedno z nich je adoptované, tak sama říká, že ta neochota mít dostatek dětí v naší západní civilizaci stojí skutečně za pozornost i filozofů. Jako kdybych nám docházely síly, jako bychom neměli chuť obnovovat vitalitu naší civilizace. Jako bychom se nechtěli do budoucna podívat s odvahou, protože starosti, které dneska máme, jsou tak vážné, že vlastně raději řekneme, do tohohle dnešního světa přivádět děti by mohlo být neodpovědné. Jenže když to udělá celá společnost nebo většina společnosti, tak pokračuje filozofka, je to jako kdyby naše západní společnost se rozhodla spáchat hromadnou sebevraždu. A to je věc, které musíme věnovat pozornost, protože se jedná skutečně i o politickou velmi vážnou věc. Ano, pokud nebudeme mít dostatek sil pro obnovování našeho způsobu života, pak se nemůžeme divit, že do toho budou přistupovat jiní, kteří tu obrovskou sílu a chuť mají. Podívejme se na okolí Evropy. Když se podíváme na to, jak vitální je například celý africký kontinent z hlediska demografie, tak bychom opravdu měli velmi pečlivě promýšlet, a jde tady o věc veřejného zájmu, jakým způsobem Evropská unie začne domýšlet tu demografickou pohromu, která nás potká, pokud s tím nebudeme včas něco dělat. O tom, jak je složité udržet finance, veřejné finance, i s ohledem na rostoucí náklady důchodových účtů, ani nemusím dlouho mluvit, protože o tom jednáme často. A jako zákonodárci si také musíme uvědomit, že i to nenarozené dítě už má svoje práva. Musíme je brát vážně. Má právo dědit, může být obdarované, má nejrůznější nároky, má svoje zájmy, k nimž je potřeba přihlížet, například když se rodiče rozhodnou buď se zdat, nebo naopak rozejít. I při jejich rozchodu je potřeba brát zcela vážně zájmy dítěte, které se ještě nenarodilo. Tenhle princip známe z římského práva a také jako zákonodárci o něm přeci víme a musíme ho brát vážně. Takže bez ohledu na to, k jakému dneska dojdeme závěru, protože to téma dneska nevyřešíme, jsem chtěl poděkovat všem, kteří umožnili, abychom tady o něm dneska jednali, protože tady se jedná opravdu o tom, jestli budeme mít jako společnost, jako politický projekt, jako zem, jako kontinent, jako civilizace, dostatek vitálních sil se podívat do budoucnosti s odvahou a s odhodláním, který každý doprovázení takového života vlastně vyžaduje. Tady opravdu už není legrace, tady jde o život. Děkuji. Děkuji, pane senátore. A prosím další přihlášenou, kterou je paní senátorka Šípová. Připraví se Tomáš Jirsa. Prosím, paní senátorka. Vážené kolegyně, vážení kolegové, milí petenti, moc vás zdravím. Já jsem si dovolila to sepsat, protože ta otázka je pro mě natolik osobní, že bohužel se bez poznámek v rozčilení neobejdu. Já bych vás chtěla informovat, že jsem velkou zastánkyní ochrany života a podpory rodin. Pro vaši informaci, já jsem matkou pěti dětí, pět dětí jsem porodila, dvě děti jsem bohužel nedobrovolně potratila. Proto vaše pomůcky, které jste tady na místě, paní doktorko, předváděla, ve mně vyvolaly opravdu velmi nepříjemnou tělesnou reakci.
protože to, co jste tady ukazovala v jednu dobu, muselo být v mém těle a já musím upřímně se připojuji k výtce kolegy Václava Lásky, který považuje tyto demonstrativní výstupy za nevhodné. Má dvě těhotenství bohužel nemohla pokračovat a je mi to jako nesmírně líto, že jsem toto musela tady pozorovat. Nicméně snažím se najít na těch vašich vystoupeních pozitivní věci, snažím se pochopit vaše úmysly, rozumím, že jste vedeni náboženským přesvědčením, rozumím tomu, že vám skutečně jde o život, ale zároveň, jak kolega Václav Láska uvedl, nikdo vám nebrání žít váš život podle vašeho přesvědčení. Stejně tak, jako vy nemusíte provádět potraty, stejně jako vy nemusíte je podstupovat, tak stejně tak prosím o respekt ostatních žen a jejich partnerů, kteří se někdy můžou dostat do náročné situace. Ten respekt je důležitý, protože jinak vrážíte klín do našich klínů a já bych vás poprosila, abyste tak nečinili. Sama jsem katoličkou, ale mám na věc jiný názor a myslím si, že respekt ostatních je na místě. Nicméně máte mé poděkování za vaši odvahu a statečnost, že jste se rozhodla vychovávat dítě, které má zdravotní postižení. Já si myslím, že je věcí nás politiků, abychom vám se snažili přizpůsobit podmínky pro výchovu dítěte, které máte, tak, aby to bylo pro vás a vaši rodinu co možná nejpřijatelnější. V tom budete mít vždy moji podporu. Rozumím tomu, sama mám 5 dětí, vím, jak je to těžké. Současně ale, jak jsem uváděla, ctím respekt k občanům a občankám, ženám a mužům, kteří se rozhodují o svém životě, že to jsou právě oni, kdo nejlépe vědí, co je pro jejich dítě to nejlepší, pro jejich život a zda jsou schopni unést tu náročnou rodičovskou povinnost, která prostě po porodu je zatíží. To není žádná legrace. Takže já se domnívám, že vaše iniciativa, byť jako asi možná rozumím těm vašim motivacím a částečně jako katolička asi rozumím, že vám jde o ochranu lidského života, ale zároveň se domnívám, že k tomu kýženému cíli, který deklarujete, nepovede, jak naznačil kolega doktor Šimetka. Minulost nás bohužel poučila o tom, že přísné zákazy potratů pouze vedou k ohrožení matek, zdraví matek, narušení partnerských vztahů, zatížených strachem z otěhotnění, strachem, respektive potratovou turistikou, pokoutním potratům. To všechno tady bylo popsáno poměrně dobře. Vede taky k dehonestaci žen, bohužel, nebo nikoliv bohužel, ale ne rovnoměrně k dehonestaci mužů, kteří tyto ženy prostě oplodnili. Vede k prohlubování strachu ve společnosti, jak jsme k tomu svědkem v Polsku. Je to prostředek bohužel útlaku žen, nikoliv mužů, a byť i oni jsou plodní, ale oni, a přestože jsou spolutvůrci lidského života, tak to nejsou oni, kdo ten plod nesou v těle. Rozhodně také zákaz potratů nebo přísná regulace, tak jak to vidíme v Polsku, nevede ke zvýšení porodnosti, jak to vidíme v Polsku, jak to bylo teďka konstatováno. Tamní politika, která se donedávna, a doufám, že se to změní, až příliš zajímala o dělohy polských žen a podle mého názoru nedostatečně se věnovala tomu, co ty ženy skutečně v tom svém životě potřebují a řeší. Nemluvím o sociálních dávkách v tomto případě, které jsou samozřejmě důležité, ale tu otázku bezpečí žen, tak to vede k tomu, že v Polsku
klesá počet obyvatelstva, a to i přesto, že Polsko přijalo poměrně značné množství uprchlíků. Takže Polsko by se dalo teoreticky říct, že začalo svoji trajektorii vymírání. A může to odborníci říkají, že k tomu právě vede ta přísná potratová politika. Rodiny potřebují respekt. Nechme ty partnery, prosím, na pokoji. Jsou to oni, kdo vědí, co je v dané chvíli potřebné, jak jsem již uváděla. Jsou to oni, kdo musí zvažovat, zda zvládnou rozšíření své rodiny. Totiž já se domnívám, že ten obraz o tom, že ty oplodněné ženy, že to jsou ty mladé, nezodpovědné studentky, ale tak to není. O tom, jestli budu mít další dítě se zpravidla, nebo zda podstoupím potrat, nebo ne. To je zpravidla otázka spíše žen, které už nějaké děti mají. To už jsou ženy, které prostě se rozhodují o tom, jestli další dítě dokážou vychovat, jestli ho dokážou uživit, a je to rozhodování žen, které se bojí, aby dalším členem té rodiny neohrozili tu rodinu jako takovou. A to se domnívám, že početně bude v otázce rozhodování o tom, zda podstoupím potrat nebo ne, ta častější situace. Tudíž jsou to ženy spíše z těch rodin, které už nějaké děti mají. Potrat je náročný úkon. Myslím si, že nikdo nechodí na potrat rád. Každá žena, která na něj jde, si myslím velice pečlivě váží všechna pro a proti. Je to jedině ona, případně její partner, kteří nejlépe ví, myslím ten dobrý partner, nemyslím špatného partnera, který s ní nežije nebo nesoucítí. Je to jedině a jen ona, kdo nejlépe ví, co je v té chvíli nejsprávnější a zda unese zatížení rodičovskou odpovědností. Plod v ženině těle, to není klíčení fazole na vatovém polštářku, to je opravdu velmi náročná pro tělo ženy náročná věc. Já respektuji to, že lidský plod má být chráněn, ale ne na úkor zdraví ženy. Plod je na životě ženy závislý, nikoli naopak. Takže já si myslím, že potřebujeme skutečně ty ženy více respektovat, protože vychovávat děti není procházka růžovou zahradou s labradorem na vodítku. Je to nejnáročnější úkol v životě člověka. Opakuji, vím o tom mnohé, vychovávám 5 dětí. Proto zodpovědné rozhodování o tom, kolik lidí přivést na svět, je rozhodně na místě, ale nechme to, prosím vás, na těch, kteří se v té situaci nacházejí. Já jsem konec konců Bohu nesmírně vděčná, že mi dal takové zdraví, že jsem při svých 7 těhotenstvích a následně několika letech kojení, kdy to můžu počítat skutečně v řádech 6 let, že jsem v pořádku ustála to své mateřství. Není to však samozřejmost. Myslím, že je právě opravdu v mém okolí, vlastně cítím se často se cítím vlastně velmi výjimečná, že je to až zázrak, že jsem takto zdravá po tom všem. Váš návrh si myslím, že je problematický i z ústavně právního hlediska. Já jsem právnička, proto jsem přemýšlela nad tím, jaké by to mělo dopady, pokud bychom to přijali. Není totiž jasné, jak by se změnila ta současná praxe zdravotnická, právnická, jakákoliv jiná k ženám, která v podstatě po nějaké nechráněné souloži, kdy si může myslet, že mohla by vědět, že může otěhotnět, když se prostě rozhodne udělat něco, co je v době, kdy není těhotná obvyklé, například jezdit na kole nebo lézt po skalách nebo podstupovat nějaký, nebo prostě sportovat, nebo když se rozhodne na Matějské jít na centrifugu. Co kdyby se stalo, jaké by to mělo právní důsledky, pokud by díky tomu potratila. Budeme tu ženu dehonestovat za to, že nechránila ten plod od samého počátku? Jakou máte vy představu o tom, že by se mělo postupovat? Chceme se dostat do situace, jakou zažila nedávna jedna Polka,
která zavolala své lékařce, že si vzala pilulku vyvolávající potrat a řekla jí, že se cítí psychicky špatně. V té situaci došlo k tomu, že lékařka v obavě zavolala na linku 112 pro záchranáře, aby paní Joanu přivezli do nemocnice, kde však na tu pacientku kromě lékařů čekala i policie. Chceme se dostat do této situace? Já věřím, že ne, protože mě z toho mrazí. Mrazí mě z toho všude. Já doufám, že budeme respektovat to, že ženy by měly mít i nadále možnost rozhodovat o svém těle. A já neříkám, že plod, který je v ženském těle, že to je součást její tělesná. Není. Ostatně i náš právní řád, naše legislativa počítá s tím, že to není tělo ženy. Tak to, my to máme nastaveno. Máme, je to prostě plod, se kterým se počítá i z hlediska dědického práva. Ale je to to ženino tělo, které je 9 měsíců jinému člověku domovem. Příklad zrůdného Čaučeskova režimu, který dovolil potrat jen ženám, které měly více než 5 dětí mladších 18 let, by nám to znamená, který vedl k naprostému rozvratu v oblasti zdravotnictví, v totální pronásledování v podstatě z mého sexuálnímu jako v podstatě nebo potratovému násilí na těchto ženách. To by nám mělo být odstrašujícím příkladem totalitarismu, který nebudeme snad, doufám, nikdy akceptovat v naší krásné zemi, pokud to skutečně myslíme s našimi lidmi dobře. A pokud chceme skutečně zvýšit porodnost, což si myslím, já to podporuji, já taky nejsem ráda, že se evropské národy vlastně početně snižují. Ale pokud skutečně chceme zvýšit porodnost, tak se podívejme na to, zda se ženy cítí bezpečně, zda cítí dostatečnou oporu v těhotenství, po porodu, ve výchově. A zda je vlastně nenutíme obětovat sami sebe, kompletně svou identitu, včetně svého nějakých svých ambicí, vzdělávání, prostě profesní. Protože pokud se ta žena toto bezpečí necítí, tak se stává právě přesně to, co vidíme teďka. Nedivme se tomu, že ženy nechtějí tolik dětí, když jsou to ony, které se musí právě potom obětovat. Musíme na to nahlížet takto. Takže já bych to jenom shrnula, se jsem delší, než jsem původně avizovala, že budu. A já podporuji stanovisko zdravotnického výboru, na kterém se spolu podílel doktor Šimetka, protože si myslím, že je na místě a děkuji za vaši trpělivost. Děkuji, paní senátorko, a další přihlášenou je paní Daniela Kovářová, připraví se kolega Šimetka. Tak já mám za úkol formálně načíst návrh usnesení a chci říct, že velmi pozorně jsem vás všechny poslouchala a učiním návrh, který je pro mě úplnou novinkou za těch 14 měsíců, co tady jsem. Ten návrh je vlastně všeobjímající, chtěla bych sloučit všechny ty debaty, názory, které padly. Byť bych tady mohla hodiny mluvit o tom, že si myslím, že při rozhodování o tom, či jít na potrat není, či nejít na potrat a o nově narozených dětech a co s nimi je rozdíl v pojetí mužů a žen, tak to navrhuju všechno vypustit a přečtu vám jenom návrh usnesení a formálně tedy navrhuji, aby poté, co bude nejspíš co projde či neprojde návrh, který předloží pan zpravodaj, tak abychom hlasovali o tomto návrhu usnesení. Jde o ta písmena A, B a C, veškerý ten úvodní text, k němuž někteří mý kolegové, mé kolegyně měli výhrady ideového charakteru a nesouhlasili s ním. Tak vypouštím všechen ten úvodní text a navrhuju písmena A, B, C a jenom pro pana kolegu Šimetku vysvětlím, že ten bod B neznamená žádnou regulaci, ale ten bod B naráží na to, že pokud dnes čeští gynekologové provádějí interrupce zahraničním těhotným ženám, tak se dostávají do nevýhodné situace, jsou šikanováni, mají problémy se zdravotnickými pojišťovnami a právní výklad ministerstva zdravotnictví není závazný. Takže ten bod B reaguje na to, že podporuje
legislativní návrhy, které se nyní projednávají a jsou v legislativních procesu, proto tam je uvedeno, aby ministerstvo zdravotnictví a legislativa minimalizovala negativní dopad na české zdravotníky, když provádějí interrupce zahraničním pacientkám. Takže navrhuji, abychom hlasovali o tomto usnesení. Senát apeluje na a) vládu České republiky, aby přijala ekonomická opatření pro podporu nečekaně těhotných žen, které se cítí být nuceny k podstoupení potratu z ekonomických a osobních důvodů a z obavy ze slaďování studia a rodinného života. Za b) na ministerstvo zdravotnictví, aby při připravované rekodifikaci zákona o zdravotnických službách minimalizovalo negativní dopad provádění potratů u zahraničních pacientek na české zdravotníky. Za c) na soudy, advokáty, opatrovníky, mediátory, instituce a další společnosti, jejichž doménou je rodina i českou veřejnost, aby podporovala dobré vztahy mezi rodiči, jejich vstřícné jednání, komunikaci a přátelskou spolupráci ve věcech týkajících se společných dětí všeho věku s cílem zmírnit situace, v nichž jeden z rodičů rozhoduje o důležitých otázkách dětí bez souhlasu a bez projednání s druhým rodičem. Tečka. Děkuji, paní senátorko, tak teď je to jasné. A s přednostním právem nepožaduje pan senátor, takže prosím pana senátora Šimetku. Ještě jednou dobrý den, já už snad naposled, jenom budu se snažit stručně okomentovat některé věci. Zaznělo, že čeští gynekologové, kteří provádí potraty po lokálem, jsou šikanováni a mají problémy s pojišťovnama. Nic z toho není pravda. Gynekologové nemusí provádět interrupce, nemusí, nikdo je nenutí a ta žena si může najít pracoviště, kde se interrupce provádí. Nikdo nenutí gynekologa provádět interrupci. Nesetkal jsem se s tím. Mám na klinice 35 lékařů, z nichž 5 nebo 6 odmítají provádět interrupce, nikdo ji do takového výkonu nenutí. To je první věc. Nejsou šikanováni, nemusí takové výkony provádět. Tečka. Za třetí, zaznělo, že mají problémy s pojišťovnami, nemají problémy s pojišťovnami. Interrupce nejsou výkony, které jsou placené ze zdravotního pojištění. Interrupce na žádost žen nejsou placené ze zdravotního pojištění. Platí si je ty ženy sami, polky si je platí sami a není prostě pravdou, že lékaři mají problém s pojišťovnami. Tak to jenom na upřesnění. A dovolte mi okomentovat ještě dvě věci. Zazněly tady věty, které se vyjadřovaly vlastně i k dopadu na demografický vývoj a byl naznačen ten temný vývoj stárnutí populace. To je samozřejmě pravda. Na druhé straně musíme si říct a vidíme to ve světě, že ten demografický pokles je vlastně přímé úměře s liberalizací potratů. Země, které mají velmi přísnou problematiku provádění potratů, jako je například už xkrát zmiňované Polsko, tak ta situace vede k tomu, že ty ženy mají strach být těhotné, protože neví, co bude, pokud se dostanou do nějakého problému. Nemají tam tu jistotu, že si budou moci zvolit tu svoji cestu. No. Takže demografický vývoj je horší v zemích, které mají přísný potratový zákon. A ještě jeden zajímavý trend, který je spojen s legalizací potratů, a tím je dopad na kriminalitu. A to je spíš taková zajímavost. V roce 2005 jeden americký ekonom a jeden americký novinář vydali knihu, která se jmenuje Freakonomics. Do češtiny byla přeložena jako Špekonomie. A je tam spousta takových různých fascinujících trendů a neočekávaných souvislostí. Jedna z těch souvislostí a z těch teorií, které tam rozebírají ti dva autoři, je dopad interrupcí na
vývoj kriminality ve společnosti. Je tam příklad ze Spojených států amerických, ale citovali tenkrát významnou studii z Českého ústavu duševního zdraví a já jsem o tom slyšel osobně vyprávět pana profesora Hešla minulý týden a ta přednáška byla fascinující. V Americe se ukázalo, že v okamžiku, kdy dojde k liberalizaci potratů, o 20 let později začíná prudce klesat kriminalita. A v okamžiku, kdy se zpřísňuje legislativa kolem potratu, tak o 20 let později začíná stoupat kriminalita. Vysvětlením je to, že děti, jedinci, kteří se rodí do nepříznivého prostředí, sociálního prostředí, ženám, které jej nechtějí, které jej třeba odkládají, nechtějí vychovávat, tak ty děti jsou znevýhodněné ve svém vývoji a mají mnohem vyšší riziko, že se stanou kriminálníkem nebo že budou mít potyčky prostě se zákonem. Tohle si můžeme říkat, že je zkušenost, která možná se nemusí potvrdit v českém prostředí, ale není tomu tak. Ti američtí autoři tam dokonce v té knize citují i unikátní studii z toho našeho výzkumného ústavu psychiatrického, který se dneska jmenuje Národní ústav duševního zdraví, kterou v 60. letech minulého století založil z podnětu amerického psychologa tým těch lékařů. Výzkumníci, a teď poslouchejte, více než 30 let porovnávali osudy dětí narozených s nechtěných těhotenstvím. Byly to ženy, kterým interrupční komise, které tenkrát byly, nedovolily přístup k potratu a posuzovali a sledovali ty děti i s tou skupinou dětí, které byly chtěné. A ty první, to znamená ty děti, které se rodily proto, že jim ta komise, jejich matkám komise nepovolila ukončení těhotenství, tak měli mnohem častější kontakt s orgány činnými trestními řízení. Já tím nechci říct, že to je důvod k tomu, abychom legalizovali potraty. Já jenom chci poukázat na to, že problematika potratů má závažné demografické dopady, ale často jiné, než si myslíme. Děkuji. Děkuji, pane senátore. Ještě je přihlášen pan předseda. Prosím, pane senátore. Vážené pane předsedající, vážené kolegyně, kolegové, já jenom k tomu návrhu usnesení paní senátorky Kovářové chci říct to, že jako otec dvou dětí, a jsou to dcery, jsem přesvědčen, že to takto, jak to je, v pořádku a že bychom neměla takováto usnesení přijímat, protože skutečně ten, kdo je v té nejtěžší situaci, je ta matka. A říkám to tady jako táta dvou dcer, které už něco odrodili a prosím pěkně, abychom to vzali v úvahu při tom schvalování toho usnesení a pro to usnesení doprovodné nebo další, které navrhla paní Kovářová, hlasovat nebudu. Děkuji. A protože se v tuto chvíli nikdo nehlásí, tak požádám pana Jana Vránu, kterému zástupce petentů, kterému bylo přislíbeno, že bude v závěru rozpravy moci vystoupit. Prosím. Vážený pane předsedo, vážení paní místopředsedové, vážení páni senátoři, vážené paní senátorky, dámy a pánové. Jsem upřímně vděčný, jakou pozornost jste jako senát věnovali petici. Věnovali jste se jí na čtyřech výborech. Vnímám to jako skutečnost, že vám není jedno, co se s nenarozenými dětmi děje, i když z většiny projevů na výborech čišela beznaděj na neřešenou tragédii přibližně 16 000 nenarozených dětí a jejich často zraněných rodičů. Moje osobní motivace. Asi před 15 lety jsem náhodně uviděl velkoplošnou fotografii utržené ručičky dítěte po potratu. Byla to vlastně tato fotografie. Bylo mi ho líto.
Chtěl jsem jim pomoci. Začal jsem organizovat výstavy a sbírat podpisy na petici, protože věřím, že jediné, co nás může osvobodit, je pravda, i když ta pravda někdy bolí. Co mne děsilo při stovkách hodin u petičního stánku bylo, že mladá generace nebere usmrcení nenarozeného dítěte na žádost ani jako krajní řešení zoufalé situace, ale spíše jako banální zákrok, jako alternativu k antikoncepci a co hůř. Mnozí studenti obhajují zbavení se dítěte jako symbol svobody ženy a její důstojnosti. Mohu potvrdit, že na mladé generaci se zřetelně projevuje absence zákona, který by chránil počatého člověka v jeho nejzranitelnějším období a který by mládeži a celé společnosti formoval svědomí správným způsobem. Domnívám se, že naším hlavním nepřítelem je neinformovanost a tendence věřit polopravdám a lžím, které v médiích tolik zaznívají. Jeden příklad za všechny, dnes tolikrát zmiňovaného Polska. Máme tam, prosím, ten... prosím o další slide, děkuju. Není pravda, že by v Polsku bylo větší počet komplikací a mateřských úmrtí než například u nás. Ve skutečnosti je to naopak. Přepnu na další snímek, prosím. Kdybyste si měli z mého vystoupení zapamatovat jednu věc, tak tuto. V Polsku, kde je usmrcení nenarozeného dítěte potratem na žádost zcela zakázáno, podle statistik umírá ročně v souvislosti s těhotenstvím a porodem dvě ženy na 100 000 těhotných. V České republice umírají ročně tři ženy na 100 000 těhotných. V Polsku tedy umírá méně žen než v České republice. Co nám říkají média, co zde zaznělo, dokonce několikrát, pravý opak. Goebbels říkal, že stokrát opakovaná lež se stává pravdou. Nestává, pouze touto hanebnou manipulací lidé uvěří lži a vydávají potom za pravdu. Prosím novináře, kteří zde jsou, aby se nebáli napsat pravdu. Na obrazovce vidíte graf z přednášky profesora gynekologie Mariana Kacerovského, primáře v Hradci Králové. Poslední půl minuta jenom pro vaši informaci. Mám 10 minut. Ne. Ne, 5 minut máte. Bylo domluveno 10 minut. Ne, odhlasováno plénem je 5 minut, nezlobte se. Tak nějak se k tomu přistupte. Teď. Takže já se omlouvám. Takže já se rozloučím. 5 minut, ano. Tak se rozlučte jenom. Nebo... Vím, že nemám právo navrhovat usnesení, ale takové kratičké usnesení jsem chtěl poprosit. Pane kolego, nezlobte se, ale čas jste vyčerpal. Protože se do rozpravy nikdo další nehlásí, tak ji končím. A poprosím pana zpravodaje o jeho shrnutí. Pane předsedající, zástupci petentů, kolegyně, kolegové, dovolte mi shrnout tento bod.
který byl zahájen vystoupením dvou zástupkyň petentů v obecné rozpravě, která byla velice bohatá a děkuji za ní, byla velice věcná. Vystoupilo celkem 10 senátorek a senátorů, 3 vystoupili dvakrát, z toho jedno vystoupení pana předsedy byla faktická poznámka. Na závěr vystoupil zástupce petentů pan Vrána. Nyní si dovolím navrhnout způsob hlasování. Jako první hlasování by bylo usnesení garančního výboru na základě usnesení celkem 4 výborů, a to, že za římská jedna Senát Parlamentu České republiky bere na vědomí petici číslo 6/23 obsaženou v senátním tisku číslo 107 a za druhé konstatuje, že petice číslo 6/23 petice za obnovení legislativní ochrany lidského života od početí senátní tisk číslo 107 je nedůvodná. Pokud toto bude schváleno, nebudeme hlasovat o návrhu kolegyně Chalánkové, která navrhla opačné stanovisko. Prosím, hlásí se. Ano, je žádost o hlasování oddělené. Je tady návrh na oddělené hlasování bodu římská 1.2. Navrhuje někdo něco jiného? Vyhovíme, kolegyni, vyhovíme. Děkuji. Takže budeme hlasovat jako první bod bere na vědomí a jako druhé konstatování o petici. A jako třetí bod římská 3 budeme hlasovat a opět tady navrhuju hlasovat zvlášť o návrhu kolegyně Kovářové, to znamená zvlášť o bodech A, B a C. Čili o všech těch jednotlivých bodech A, B, C budeme hlasovat zvlášť, pane zpravodaji? Ano. Dobře, děkuju. Je to všechno, můžeme tedy svolat kolegy? Můžeme přejít hlasování. Děkuju, svolám kolegy. Kolegyně a kolegové, přistoupíme k hlasováním o návrhu usnesení. Budeme hlasovat o bodech římská 1, římská 2 garančního výboru z jeho usnesení, a to odděleně. Takže nyní přistoupíme k hlasování o bodu římská 1. Všichni jsme v obraze, prosím? Ne? Takže ještě jednou. Garanční je výbor pro vzdělávání, to je petiční výbor. Řekneme, no, ano, zpravodaj, teda připomene ještě zdručně. Tak já to ještě jednou připomenu. Jako první hlasujeme o bodu římská 1, Senát Parlamentu České republiky bere na vědomí petici. Tak. Takže když dovolíte, spustím hlasování. Kdo je pro, zvedne ruku a stiskne tlačítko ano. V sále je 62 senátorek a senátorů, kvorum je 32. Kdo je proti, zvedne ruku, stiskne tlačítko ne. Hlasování číslo 30. 61 pro, proti nikdo. Návrh byl přijat. Pane zpravodaji. Jako druhý bod budeme hlasovat konstatování, že petice je nedůvodná. Všichni chápou, spouštím hlasování.
Kdo je pro, zvedne ruku, stiskne tlačítko. Ano. Kdo je proti, zvedne ruku a stiskne tlačítko. Ne. Při kvoru 33, pro bylo 49, hlasování číslo 31, tedy návrh byl přijat. A nyní, pane zpravodaji? Nyní budeme hlasovat o bodu číslo 3 odděleně, takže nejdříve bod A. Jenom vysvětlím. To je apelace na vládu České republiky, aby přijala ekonomická opatření na podporu nečekaně těhotných žen a tak dále. Ty, ten bod kdo A. Tu nebyli, paní senátorka Kovářová navrhla tříbodové usnesení, takže odděleně nyní hlasujeme o bodu A z tohoto usnesení, které zde bylo přečteno. Spouštím hlasování. Kdo je pro, stiskne tlačítko ano a zvedne ruku. Kdo je proti, stiskne tlačítko ne a zvedne ruku. Hlasování 32. Při kvoru 33. Pro 13, proti 16, návrh nebyl přijat. Nyní tedy písmeno B, pan zpravodaj nám řekne. Písmeno B se týká toho rozporovaného bodu kolegou Šimetkou na ministerstvo zdravotnictví, aby při připravované rekodifikaci zákona o zdravotnických službách minimalizovalo negativní dopad provádění potratů zahraničních pacientek na české zdravotníky. Děkuji, pane zpravodaji, spouštím hlasování. Kdo je pro, zvedne ruku, stiskne tlačítko. Ano. A kdo je proti, zvedne ruku a stiskne tlačítko ne. Hlasování 33, při kvóru 33, pro 2, proti 24, návrh nebyl přijat. A posledním bodem, o kterém budeme hlasovat, je bod C, na soudy, advokáty, opatrovníky a tak dál, dobré vztahy mezi rodiči, projednání s druhým rodičem. Ano, takže spouštím hlasování o třetím bodu, bodu C, navrženého návrhu usnesení. Kdo je pro, zvedne ruku, stiskne tlačítko ano. Kdo je proti, zvedne ruku, stiskne tlačítko ne. Hlasování číslo 34, při kvoru 33, pro 6, proti 16, návrh nebyl přijat. Takže, když to mám sumarizovat, byly přijaty body římská 1, římská 2, návrhu usnesení garančního výboru. Tím můžeme ukončit projednávání tohoto bodu. Já děkuji petentům i všem senátorům, kteří se účastnili.